Čau, tady Fujino zabí 10 prasat a jsme druhýho partu na Spyra 1. A dneska se podíváme do dalšího levelu. Ještě nevím, který to bude, ale dal bych si úplně... A máme 100 ze 100 gemů, jej. Tak to by ty už dechnu. To já se netrefím snad. Tak. Podíval bych se do. Tam v tom... Jo, dobře mi. Tady v tom, jak se to jmenuje? Bludiště bych řekl, asi, no. Dark Hollow. Hop. A možná stihneme i levely 2. A našli jsme 2 gemy. Do kasičky. Tak salto a můžeme... O, to vypadá hodně hezky. Jo, ty máš štít, ty jo, aha. A dokonce i meč. Žabičky jsou hnusný. Jo, tohle si pamatuju, že jsem hrál ještě jako demo. No takzvaným Demo One, což byl disk, který člověk dostal ke starému PSX-ku zadarmo. Byly tam demíčka nějakých her, třeba Lara Croft, stará Tekken 3. Zrovna mezi tím byl i Spyro. Můžeme zapalovat ohýnky. Nevím teda k čemu přesně to je, ale proč ne. A ty lampičky jsou pěkné. Celkově to má strašně hezký barvu. Hoř. A jo, tady. Kuklička. Jej, život navíc. Okej, okej. Tady ještě něco? Není. A tam nedoletím. Mámhle jeden gemík, ale tam nevím, jestli nějak se dostane. Draka osvobodíme. Darius. Darius, please. Big enemies like this Gnork with the club cannot be charged. But a quick flame, that should defeat them. Ano, šefe, už jsem na to přišel, že některý nepřátelé nezabijou vražením, ale... Flamínkem. Co tady? Pána. Chtělo by to najít ten klíček. A že by tady má? Tady nás klíč. To kuchař, dobře ty. Kuchař se zástěrou, ty vole. A s dřevěným mečem, který je mu tak akorát natrat. Jo, takhle, on má to břicho. A on se musí otočit a já mu dám do ruky. Plamen. Ani se nespal, Spyro. A tu fialovou lávu, nebo co to je. Teď máme klíče. Zachráníme dalšího draka, ale... Musím to vyskákat. Okej, to nebylo ještě těžký. A swing. Psst, Spyro. Want to know a secret? Use the triangle button when you want to zoom in and look around. Oh, your secret's safe with me. Heh, tvoje tajemství je u mě v bezpečí. Ale ptájemství, že se můžeme trojúhelníkem zaměřit a podívat na okolo. Jsem si myslel, že tady najdeme další vajíčko, ale tohle levelu asi ne. Tak tam se ještě dostanu tady nahoru. Otevřu si tu skřínku. Doufám, že se ty diamanty nebo co v tom je rozsype všude ven. Jo, dobře. Aha, tady to mě ještě nenapadlo. Další drak. All your base are blown to us.
you. I wasn't sure if you'd escape those annoying little creatures. Of course, they wouldn't bother me, but here's a hint. Metal armor is fireproof, but a charge attack will take care of them. Tyjo, to neříkej, tyjo. Na to bych nepřišel sám, že nepřátelé s brněním mi nepomůže oheň, ale že je mám prostě srazit. To mě nenapadlo. Jak chytré. Co mi tu ještě chybí? Jo, tam ty poslední. Ohýnky asi k ničemu nejsou. Nevím. Ještě mi tady chybí poslední džemy. Bylo by to být všechno. Nevadí, jdeme domů. Do domovského světa. Stihneme další level. Možná i dva. Dark Hollow. Výjdu ven tady. A vezmeme si zrovna tady ten level, co je hnedka tady. Jmenuje se to Stonehill. Máme dvě kuličky, nevím, k čemu ty kuličky jsou. Total Treasure. To vypadá hodně hezky. Vypadám skoro jako dětko, jako když prostě člověk dostal ten PlayStation, když byl malej a byl z toho úplně hotový, protože v té době ani nic jinýho nebylo a na tom domíčku jsem si hrál ty hry a připadal jsem si jako největší král. To je Beran. Já jsem taky Beran vlastně mimochodem. Jste možná na to přišli díky mojím nervu. A líbí se mi, jak ten svět vypadá. Tady to vypadá úplně jak domovský svět. Celkově tady ten feel těch levelů je strašně takovej velký, otevřený. A je to takový příjemnější než ta dvojka, podle mě. Potom v té trojice to udělali zase trošku jinak a na to se podíváme v jiným let's play, anebo možná, jelikož to dělá jeden náš fanoušek, sorry, teď si nepamatuju tvoje jméno, ale ty víš, o kom mluvím, jestli to sleduješ? Tak ten dělá let's play na trojku a možná to nechám jenom tak, že prostě, že to udělá on a já udělám něco jiného. Ať máme let's play na něco, co ještě třeba v češtině vůbec není, nebo něco takového. Uvidíme. A ještě bych chtěl dohrát devítku Final Fantasy. Rescued Linger. When you free a dragon or step on one of their platforms, you're saving your progress. That could be useful if you run into trouble. Not that you ever run into trouble, Spyro. Takže pokud si stoupneme na tu destičku, tady kde jsme zachránili draka, můžeme si to uložit. Takže zatím to ukládat nebudu. To když tak až později, až nebudu nahrávat. Abych zbytečně neužíral čas tomu, co vidíte. Tak tady je, tady pěkně spadneme. To je totiž tajná místnost. Watch the dragonfly, Spyro. His color indicates his power. When he eats butterflies, he stays strong. Like me. Sure. Máme si dávat bacha na to, aby Sparks neměnil barvu, a když jo, tak musíme sbírat motýlky, které jsou z oveček a tak, aby se měl znova životy, překvapivě. Ale jo, kdybych byl noob a nevěděl jsem, jak ta hra funguje, tak jako, proč ne, že? První, tady se podíváme. Tady se mi líbí, že ta hra prostě člověku dá na výběr, tyjo. Tý dvojice prostě bylo, to bylo, pojď sem, pojď tam. Tady nesmíš, tam můžeš. Fuck. To je nějaký zlej kouzelník. No jak jste si všimli, tak tady ti nepřátelé dropujou džemy. A v dvojice je to, co už dropujou vlastně duše na ty powera. Au, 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 au. To jsou ty ovečky. To je to ještě tak jednoduchý, že těch oveček je tady hodně. Jsme na vyhlídkový věži. Jdeme džení. A to je dráček dokonce, to jsem ani nevěděl. Gildas. Spyro, my friend, how about a hint on gliding? You bet. For the longest glide, press the X button at the top of a jump. And try pressing the triangle button to drop down in mid-flight. Takže tady to cancelování a dropování funguje, ale je to trošku víc
hrabaný než ty dvojice, to tam udělali perfektně. Doufám, že tady, jo, tam se dá dostat, tyjo. Dostaneme vajíčko možná. Já jsem myslel, že tady se tam vletět nedá. Že to vypadá úplně prostě jako okraj mapy, ale koukám, že jo. Doufám teda, jo, fakt že jo. Tyjo, dobře mi. Tohle se mi líbí, no. Tohle můžu prostě si úplně volně tady běhat. No tady je teda neviditelná, o, není tu neviditelná stěna, fail. Lol, že musím si dávat bacha, že neviditelné stěny tady nejsou. Ale na tomu říkám volnost, jo, akorát se teda utopím, no, ale to nevadí. Stromečky. To je dokonce konec levelu, kdybychom chtěli, ale na to ještě máme čas. Takže první si to projdu tady pěkně. No, tady potom půjdeme vlastně jak kdyby s potkem se tam podíváme a teď si to pěkně obcházíme z vrchu. Tak, tady jsou ty ovečky nahoře, které jsou mi ještě zatím na prd. Tady je týpek s tím vejcem a já ho úplně doženu. Yes, vajíčko. Máme dvě vajíčka, tohle bylo o dost jednodušší než to první. Tady je ještě krabice. A tady je teda už ta neviditelná stěna. Tak uvidíme, kam nás to pustí, co tady na nás ještě čeká. Tak netuším. Asi už tady nic zajímavého není. Někde bude ta neviditelná stěna. Jo. Tady jak to označují ty věže vlastně. A, džemíky. No, ještě něco tu pro mě máte? Asi ne pane, asi ne, takže můžeme asi zpátky. Tady dolů. Tak projít branou. No, kde je ta brána? Jo, tady. Beránek. Život navíc, neber to. Tak tady máme ještě posledního dráčka. Astor. After you freed all the dragons, pass through this fancy vortex thingamajigger. It'll take you back to the artisan home. But first let me tell you a story. No thanks. See ya. To bylo, jo, tak tomu jsem rozuměl tak větu. A to, že ten podstavec náš nás donese zpátky domů, to je. Ještě to není úplně plný? Ještě nám něco chybí. Vrátíme se domů, ale. Budeme pokračovat dál. Jinak hru se nesnažím dojet na 100%, ale tak nějak co nejvíc, aby mi nic neuteklo, abych to prostě všechno prošel. Tak a teďka by nás to mohlo pustit už tady. Ty otevírací se tlamy. Jo, dobře, jo. Toasty. Dáme si toasty, tak jo. Confronting toasty. Jestli to není boss nebo něco? Má to takovou hudbu. No, vypadá to tady těžce. O, ne. What the fuck? Aha, to musíme dvakrát, ok. Určitě. Jo, takhle on po nás skočí a my musíme uhnout. Jo, jasně. Už je trošku těžší. Třeba někde vyletit v Parkse. A... jsem přesně nechtěl. Ok, jsou tady nějaký ovečky nebo něco někde? Třeba... nejsou. Ty, on se zbudí, když tam jenom projedu. Ne. Ok, ale já chci ovečku. Já
nějakou, jakoukoliv. Nevím. Nasty Nork has put one of his most devious henchmen in charge of the artisan world. Bring him on. I think I smell a barbecue. Be careful, Spyro. This boss has many tricks up his sleeve. Tenhle boss má hodně S v rukávu. Jsem na něho zvědavej. Zatím je to teda celkem... Jo, to je boss, a? Ne, chci ovečku, ale... Jak jsem úplně mrtvej. Já už jsem mrtvej. Já jsem propadl po texturu, jej. Jo, takhle on nám bude utíkat. To byl boss jak podmel. Jo, takhle jemu spadla ta jeho super ochrana. Aj, ale kámo. Technik, tak s tím povím takhle. To je boss jak prase, ty vole. Ovečka na chůdách, jo, to mě poser. To je dobrá bomba. Tak vrátíme se domů. A zabili jsme epického bose ovečku na chůdách. Osvobodili jednoho draka a v dalším díle teda skočíme do banonu a do balónu a dostaneme se do dalšího světa, protože myslím, že tady už nic jiného není. A já to tady stopnu teda a uvidíme se u dalšího partu.